Jmenuji se Davides a budu vás provázet hrou Gothic 3. Máme si novou hru. Nebudeme používat cheaty, ano. Nebudeme. Bude to krátký díl. Jenom chvilička. Tak a počkám, než se to ne... A budu spát. Než se to dočte a... No to vydržíme. No, rychle. Šlo se to strašně pomalu. No konečně, aspoň se změnil obrázek. Budu tohle točit jako další let's play. Každý bude 10 minut. Kde dám si na mobilu. Odpočít 10 minut, OK? Takhle, no. Tak, a jdeme hrát. Jasný. Ukázky nebudu ukazovat, neukazuj typy. Takže ty budeš otravovat mýho kamaráda. Hej kámo, vypad. Ten je můj. Nenecháš toho? Já ti dám, ty. Hej, Arku. Počkej, já chci ukrást. Dostal mě k zemi. Zabij ho. Šmejt. Nech otroka. Ten je kamarád. Ty zapas otroka. Za to zaplatíš. Dej mu otroku, zabij ho. Bacha, on tě může zabít, víš? A já chci, abys tady byl. Bacha, tam je bojujou otroci. Necháš ho. Hej, já chci šéfa zabít. Kámo, ty. Dej si pohov. Není můj. Jsem úplně zabiják. Jo, zvukem mi to vůbec nejde, to vám můžu říct. Ježiš. Necháš ho? Dej mu. Ne, ty ne. Ne. O, trochu. Ne, je po mně. Napise. Chudák otrok. Byl to dobrý kamarád. 3. Jdeme. Ahoj, tak ty jdeš po mně, jo. Já ho nechci okrádat zatím. S tím zavřít. Že si tak vyvěříš vždycky. Au. 5. Je po mně. To hajzlíka, pardon. Ale to hajzlíka zabijeme. Takže zase znova, takže až se to načte, tak já. Jo, jsem zpátky, už by to mělo jet. A teď je už zabijeme, teď už na nás nemají šanci, když to jsou lamíci. Já takhle budu kropit z dálky, tam je otrok. Necháš ho? Necháš ho? Kamaráde, ty si jak si troufáš? Skoro bych řekl. Tak a budeme si počítat smrt, jo. Smrti.
Jak tu trojku nelouč. A jdu na ně. Ať si mě nechcou přejet. To je otrok, ale ten má meč, ten se ubrání. Bacha. Bacha, kamaráde. Jau. 5. Napis. Otroku, já tě nenechám zemřít. Nenechám. Já tě oslepím. Já to chci schovat a vytáhni meč. Tak to už je druhá smrt, počkejte, já si ho napíšu. A pak na konci začteme. Ty, to bude smrtí. Takže, jo, já žiju. Haha, aleluja. Ha. Takže to nepočítalo se jako smrt. Tak, jsme mrtví, no. Ale haha, nás nemají. Jsem moc slabý. Pojď a vylez. A pojď a napij se. Jsem moc slabý. Hahaha. Takže furt jenom 1 smrt. Hahaha, lamíci. Tak co? 3 na 1, jo? No dokonce 4, no, že se nestydíte. Ale mě to jako nevadí. No, teď už jste zase 4. To jsou duely. Promiňka. Teď jsem se naštval. Hej, umím karate, víte? Nepřej si mě. Mám zabijáka orku. Ha. Na ty tvoje mečíky jsem zvědavej. Ježiši. No pojď. Ha. Takovýho tlustěcha svalit k zemi. Ježiši, ty máš teda sílu. Dobrý. A teďka posledního. Jo, poslední. Ha. A neotravujte, kolik nám zbylo otroků. No pojď. Pojď, mama. No pojď. Vidíte, jak se mi bojí úplně. Haha. Tak tohle už na pískání nebude. Rychle zdrhej a napiš se. Že by? A jo. Nás tak lehce nezabijou. Jsou na to moc slabí. Tolik orku nás zemřelo. Vezmeme si náš zabijáka orku, jo. Co to je za meč? Dobrý, máme ho tam. Pojď, vytáhni ho. Hele, kamaráde, vidíš mě? Už se mě bojíš. Na mě jsi moc slabý, kamaráde. A jestli mi dostaneš do ruky, tak ti rozbiju tu tvou hnusnou zašklebenou kebulu. Myslíš, že... Zadrhej. To už si nedáš, kamaráde. Nebo jo? No. Jako oni jsou lami, to jo. To už si dáte. Máš štěstí, kamaráde. My jsme měli být tolikrát mrtví, uložit hru. Radši si uložíme. Ale to dlouho trvá, takže... Nebo ne, to jo. Takže, OK. Jdeme. Au, víš, že to bolelo. Šéfik ještě žije, jo. Počkej, ten je můj.
Ten mi dává jako málo. Kritik. Bůh. Kamaráde, jako ty mě neotravuj. To byla dobrota. Když tam jsou ještě... Nechápu, proč nás otravujou. Už nikdy nevyhrajou. Jenom jednou už vyhráli. A to byla náhoda. Ale nevyhráli by. Že my tady máme, tyhle borci jsou skoro nesmrtelní, a když je zabiju já, tak si jako... Jo, normálně, že je nám otrok. Necháš mi ho? Prosím. Mi se strašně chce Tak toho si vem, já si vezmu tohle. Ty jsi nějaké bugle. Zabij se ho trochu. Hoja! Dej mu karate, kung fu. Tak tohle jsme si nedomluvili. Dobře, a vidíte, kolik toho mám. Čárni to. Jo, vlastně musíš to. Braň si uklid, vem si tohle. Tohle taky. Okraď ho, si všechno. Ho zabil. Otroka. No tak, už je tak 10 minut, takže tady na téhle stoličce dneska skončíme. Ano. A už nepípej. V pohodě, takže čau čau.